Takže čau, lidi, jmenuji se Ventví a já vás vítám u videa takový upoutávky na nábor, jaký se bude konat dne 2.11. na našem TeamSpeaku od 3:45. Takže přijďte, je to zítra, takže tak a budeme rádi, když přijdete a podpoříte a budeme rádi prostě. Takže jo, tady to je z tohoto videa všechno. Tady to byla taková upoutávka a pokud se ti líbilo, tak doraž a dej like a já se s vámi loučím a čus!